si užíváte akci. Je to tady super, já se hrozně bavím, hrozně, ale škoda, že tam tamhle nejsem, nevidím to. Sledujte YouTube kanál Take 5 a dobrá si vše. Je tam reklamy, to samozřejmě, když to bude, držíme všichni palce. Točit jedním čudlíkem a i na to zapomínám. Hlavně chci poděkovat tamhle klukům, jo, hrozně jim děkuju tady, co pro nás prostě dělají, a ti děkuju rodičům, který mě v tom podporují, a kamarádům, s kterýma můžu skákat. Mějte se krásně, vyhlašujeme volnou zábavu, takže všem ahoj!